Slovo pro každý den. Přemýšlet mimo náboženskou bublinu. Druhá část. Nepřišel jsem proměnit lidi, kteří se považují za dobré, ale ty, kdo znají svou špatnost. Markovo evangelium, druhá kapitola 17. verš podle Slova na cestu. Je rozdíl mezi láskou k nevěřícím a láskou k jejich způsobu života. Pavel řekl, mojí snahou bylo přiblížit se ke všem na jejich vlastní úrovni, abych alespoň některé zachránil. První list korinským, 9. kapitola, 22. verš podle slova na cestu. A proto zaprvé buď zdvořilý. Jde o to, abyste při rozhovoru s kýmkoliv vyzvedli jeho nejlepší stránku a ne ho sráželi. Koloským 4.6. podle překladu z angličtiny. A za druhé nepřetvařuj se. Věnuj mu nepředstíranou lásku z hlouby svého skutečného já. Nic nepředstírej. Římanům 12.9. podle překladu z angličtiny. Se ženou u studny našel Ježíš společnou řeč. Ona se díky tomu smířila s Bohem a pak přivedla i své přátele a rodinu, aby se s ním setkali. Přečti si čtvrtou kapitolu Janova evangelia. Abys mohl nevěřící přivádět ke Kristu, musíš s nimi trávit čas. Když Lévy pozval Ježíše a jeho učedníky, aby stolovali s výběrčími daní a jinými hříšníky, farizeové se ptali, jak si jen může sednout k jednomu stolu s takovou lůzou. Ježíš to uslyšel a odpověděl jim, nepřišel jsem proměnit lidi, kteří se považují za dobré, ale ty, kdo znají svou špatnost. Markovo Evangelium 2. kapitola 16. a 17. verš podle slova na cestu. Spisovatel Mark Roberts uvádí, společenství u stolu znamenalo hluboce důvěrný vztah. Jíst s někým znamenalo, že s ním sdílíš jeho život a pouštíš jej do toho svého. Farizeové, kteří lpěli na vrcholných standardech rituální čistoty, očekávali, že si Ježíš bude počínat jako oni a zachová si důkladný odstup od pochybných týpků, kteří by mohli pošpinit jeho svatost. Konec citátu. Ježíš však v lidech neviděl lůzu a nešlo mu o udržování náboženské fasády. Jedl z hříšníky, protože potřebovali jeho pomoc a byli pro ní otevřeni. A co ty? Jsi ochoten umazat si ruce? Nebo se zajímáš víc o to, co si o tobě lidé myslí, než o ty, kteří potřebují Krista?